Udělal to parádně, pojď synu! Je to gól! He's got plenty of pace for Borsky. And can he find the finish? Teď to chtělo přihrát Karlovi do běhu, teď to chtělo o chviličku dřív. Heinz! Dobrý den, základní část první ligy je za námi, spousta povídání naopak před námi, takže vítejte u nového dílu Fotbal Focus podcastu. Kromě hodnocení jara se tentokrát podíváme na Adama Karabce a jeho vliv na pozici Gelora Kangy a nebo jmenování Radka Kováče na pozici hlavního kouče Opavy. A na to všechno dorazil bývalý novinář a nyní kouč, o něm se mluví jako o budoucím českém Fergusonovi, Tomáš Podvín, ahoj. Ahoj, tyhle úvody musí skončit. Se zápisky, za které by se nemuseli stydět ani ty největší trenérské legendy, je tu David Čermák z MF Dnes, ahoj. Ahoj. A nemůže chybět ani podcastový Johan Krajf, Pavel Jahoda. Ahoj. Ale řekl bych ti to holandsky, ale neumím. Musíš zachroptat. A od mikrofonu zdraví tabákový Zdeněk Zeman, Ondřej Nováček. Začněme na Spartě, za kterou v týdnu poprvé v základu nastoupil teprve 16-letý Adam Karabec, který hrál jak proti Opavě, tak proti Slovácku. Tak jak se ti, Tomé, ty Adamovi výkony líbily? Tak s Opavou asi odehrál lepší zápas než na Slovácku, ale obecně musím říct, že z pohledu fanouška jsem z něj nadšenej. Jako takhle vtrhnout do ligy v 16 letech, to je jako velká paráda, že je v něm velký potenciál, to se tak nějak jako ví, vědělo, mluví se o něm, ale to jak si jakoby na tom hřišti počínalo z individuálního hlediska, jo, tak to je za mě fakt jako obdivuhodný a budu ho moc rád sledovat, jak se bude dál vyvíjet. Jako sledovat, když jsem ho viděl a vzpomněl jsem si na sebe v 16 letech, jak člověk uvažoval, jak vlastně hrál a vlastně vnímal. Nechci vidět, jak jsi uvažoval v 16 letech. A ne, já chci vidět, jak jsi hrál. Já už možná ne ani. Tak najednou a vidíš najednou kluka, který tam při prvním doteku dá zadavku na svého spoluhráče a úplně bez stresu, tak si říkám, wow, kam ta doba dospěla. Ale každopádně my se tady můžeme bavit o tom, jak je technicky skvěle na tom, jak má jako vizi, jak dokáže číst hru, jak dokáže vlastně číst, co budou dělat jeho spoluhráči, ale co zejména je pro mě úplně gro, tak je jeho hlava, jak mu je nastavený, protože v 16 být takhle sebevědomý a hrajete ne někde v Příbrami, někde v Opavě, ale hrajete prostě ve Spartě, která je navíc pod obrovským tlakem a stejně, jak Tomáš říkal, v Opavě předvedete takový výkon. Ano, je to pořád Opava, která byla v krizi, která vlastně po tomhle zápase skončil trenér Balcárek, čemu se dostaneme dneska, ale to, jak on si vlastně počínal v tom zápase suverénně a co si dovolil, což vlastně tam byly momenty, který vedl snad i k tomu druhému gólu, zejména, který si teďka uvědomím, tak to byl ta jeho zasekávačka v takovou chvíli, řekl bych, že mnohem víc, nebo spoustu mnohem zkušenějších hráčů, kteří v lize mají odkopáno třeba i x desítek, dokonce bych řekl stovek zápasů, by si tohle v ten moment nedovolilo. Ale viděli jsme, že Adam Karabec první zápas v základní sestavě a dovolí si takovou fintičku, na něm je fakt skutečně vidět, že ta hlava je extrémně silná. Když to spojíme tuhle extrémně silnou hlavu, která je podle mě světových kvalit, prostě takovouhle hlavu má mít hráč, který bude hrát jednou za ty nejlepší kluby světa s tou jeho fotbalovosti a tím obrovským talentem, tak samozřejmě jsou to první zápasy, ale ten potenciál je zřejmý, je obrovský a pokud půjde po té správné cestě, tak si myslím, že to může dotáhnout skutečně daleko. Jo, a já bych ještě řekl, a to platilo i u Adama Hloška, že co je pro mě ještě možná jako nejvíc jako obdivuhodný z toho všeho, že obstál i fyzicky. A to jakoby v tom jeho věku, on je samozřejmě vysoký, na druhou stranu není zase tolik subtilní jako třeba Hložek, ale líbí se mi, že to není tak, že by si tam jako přišel hrát a strašně byl překvapený, že tam do něj někdo z Opavy ze Slovácka zajede, ale že s tím evidentně počítá, má tu hlavu, jak říká Pavel, nastavenou v tomhle směru dobře a ty souboje i dokáže ustát. Já si pamatuju z Opavu, tam byla jedna situace, kdy
on vlastně přijímal balón, v tu chvíli do něj vrazil obránce, já myslím, že kdyby spadnul, tak se to asi písně jako faul a on to ustál a druhým dotekem dával vlastně jako takovou předfinální přihrávku, takže tohle si myslím, že je velmi cený u takovýhle, takhle mladýho hráče. Jako ta ladnost pohybu, to jsem tak neviděl, jako přijde mi taková jako baletka fotbalová, jak skutečně, řekl bych, že to z toho chodidla nedává na tu zem toho tolik, oproti třeba jiným hráčům, což si myslím, že může taky přispět. Ale abychom jenom nechválili, třeba to zmínil to i Tomáš proti Opavě, on byl hodně dominantní, kdy byl pod Hrotem, naopak proti Slovácku těch momentů neměl mnoho, naopak byl spíše neviditelný, což způsobilo to, nebo což bylo v mých očích zapříčiněno tím, že ho trenér stáhl spíš do záložní řady a nad ním hrál Bořek Dočkal a Spartě se zejména v první půlce, kdy tam Karabec byl, vlastně celou půlku druhou střídal, nebyl tolik výrazný, nedostával se tolik do hry. A je podle mě patrné, že on potřebuje hrát pod tím Hrotem, nebýt takhle zatažený, protože tam má více prostoru, tam může ukázat více schopností v té předfinální a finální fáze, kterou jsme viděli proti Opavě, plus Slovácko není Opava, že jo. Takže je znát, že my tady můžeme ho teďka skutečně vychválit a myslím si, že naprosto zaslouženě zároveň pořád platí, že to teprve 16-letý kluk a nedá se od něho čekat to, že po tom prvním zápase s tou Opavou byl strašný hype, každý mluvil Adam Karabec, ano, byl zasloužený hype, zároveň ale platí, že to Slovácko ukázalo, že pořád je potřeba být opatrný a je na to potřeba nahlížet i kritickým pohledem, že to nepůjde úplně easy, že teďka Adam Karabec bude vládnout lize. Ale příslip je obrovský. U ní se často skloňovalo, že ještě není připravený na ten dospělý fotbal, tak myslíš, že tyhle ty zápasy Davide už ukázaly, že tomu tak úplně není? Tak všechno, co tady kluci říkali, je podle mě pravda v tom, že jako technicky je naprosto na výši, to je neuvěřitelný na jeho věk. Co se týče psychiky nebo mentálního nastavení, tak taky vypadá jako obrovsky silný, přijde mi, že je hodně sebevědomý, že si věří. Ale já právě, co se jako týče té fyzické konstituce, tak jako mám trošku obavy. Neříkám jako, že je špatně, že už teď hraje, to určitě ne. Ať se obouchá, to je jasný, ale spíš mám dojem, že takový hráč, jako je on, tak vlastně přitahujou, nebo takhle to řeknu, začnou časem ty soupeře štvát, že takový ty starší chlapy, prostě, kterým je 30, ty to jako rychle naštve, že si z nich 16-letý kluk tam jako bude takový dělat. Takový lance dám přes párky. No, přesně tak, no. A jako mám trošku strach, když vidím třeba jeho nohy. Jsem viděl teď nějakou fotku, myslím z toho zápasu s Opavou, jestli se nepletu, kde to bylo jako... Zahleděl jsem se prostě na ty jeho nohy a on má fakt strašně tenoučký nohy a mám opravdu strach, jako jestli tohle dokáže všechno ustát, protože on samozřejmě bude na sobě pracovat, časem se trošku obalí těma svalama, ale je to pořád kluk, který mu je 16 let a jako věřím, že v té lize může narazit na někoho, kdo mu to bude chtít extrémně znepříjemnit, třeba i tím, že do něj fakt ošklivě zajede a může to být pro něj až fatální. No. Tak doufejme, že se nic takového nestane, protože talent je to obrovský, ukázal to dostatečně teďka během těch dvou zápasů. Ale já se přiznám, že mám z toho obavy trošku. Jako on je takový typ do španělské ligy, no prostě nebo do takových techničtějších soutěží, než je česká, kde si myslím, že ten jeho talent by ještě vynikl o spoustu levelů víc nebo v budoucnu. Ale jak říká David, no, tak vidíme, že třeba Adam Hložek taky dostává v zápasech x ran, nebo dostával, ale on je tím, jak má podle mě netradiční v tom věku, jakou má stavbu těla, tak to zvládá velice dobře a vidíme, že a skutečně tam byly občas do něho zájezdy, kdy si člověk řekne, tak tohle je jako na to, aby se nezvedl, naopak mi přijde, že Adam Hložek je takový, že má respektem starším, že skoro nikdy se nehádá, že maximálně vidíme, že někomu řekne pi, ale i tak bych řekl, že vypadá takovýhle slov skutečně málo, protože má respekt ke starším, ale nikdy jsem ho neviděl, aby třeba se nějak dlouhodobě válel a dokonce přehrával, naopak to zvládá obstojně a tohle jako, ale zase to ukazuje ten rozdíl mezi oběma hráči, mezi Adamem Hloškem a Adamem Karabcem, kteří jsou oba obrovský velcí supertalenti na české poměry, ale každý z nich je v tomhle jiný. No, no taky třeba to, jak zahrál proti Opavě. Nechci to jako vůbec nějak snižovat, ale ta Opava ho vlastně neznala ještě. On byl jako fakt novej v té lize, nikdo nevěděl přesně, co v něm je, i když se říkalo, že je to obrovský talent, tak teprve to potřeboval ukázat a možná, že i díky tomu měl v tom prvním zápase tolik prostoru, že ti hráči ho neznali, nevěděli úplně, jak k němu přistupovat, říkali si, tak 16-letý kluk, jako
přece si s ním tady poradíme, a vypadalo to, že byli až jako chvílema bohorovný trošku v těch soubojích s ním, zatímco na Slovácku už mi to přišlo, že si ho přece jenom trošku víc hleděli, přistupovali k němu blíž a trošku víc mu to znepříjemnili, ale pořád to nebylo samozřejmě za hranou, bylo to jako všechno, bych řekl, v mezích pravidel, nebyl tam na něj žádný extrémní zákrok, ale časem to může přijít, no, jako opravdu si myslím, že Sparta musí dohlížet na to, aby se pokusil to tělo hodně rychle zpevnit, aby, on nikdy nebude typ jako Lukáš Štětina, a je to dobře, protože by tím přišel o všechny svoje přednosti, ale ne, to nebylo proti Lukáši Štětinovi, ale myslím tím, že hráč jako Adam Karabec, který prostě hraje na téhle pozici, tak potřebuje být rychlej, mrštnej, hbitej, technický, a kdyby nabral obrovský množství svalů, tak to bude kontraproduktivní, ale potřebuje prostě to tělo zpevnit a trošku jako se obrnit vůči tomu, co určitě čeká. To je třeba věc, kterou jsme vlastně ještě neviděli, a neviděl jsem nikdy asi, nebo v zápasech dorostu nebo bečka chlapů, jak reaguje, když třeba je okopávaný. Jestli ho to jako totálně rozhodí, což některé hráči dokáže vykolejit, anebo to v podstatě má takový ten flagma styl, že OK, okopávej mě, já ti to za chvilku předvedu. A to asi uvidíme, protože teď jsem si vzpomněl, jak se teďka mluvil, tak jsem včera na Twitteru četl nějaký starý příběh asi, když Jose Mourinho trénoval Manchester United, tak André Herrera vlastně řekl mu, hele, Edena Hazarda budu hlídat úplně natěsno celý zápas, je mi to úplně jedno, jsem ready, klidně s ním půjdu do koupelny, prostě oběhám ho. A tohle, kdyby se Adam Karabec etabloval natolik v lize, že bude zářit, jak jsme viděli proti Opavě, kdy měl dost prostoru, a někdo na něj skutečně hrál osobku, což se na té pozici pod Hrota nabízí, a okopával by ho, běhal všude s ním, tak bych byl skutečně zvědavý, jak přesně, jak říkal David, jestli by to fyzicky zvládl. Ale on má výhodu v tom, jak je rychlý, jak je technický, že ty první dva doteky dokáže udělat tak, že to hráče se zbaví. Ale tohle nám odpoví až budoucnost, respektive další třeba zápasy, spíš asi další měsíce. No. Už tady bylo pár, řekněme, smutnějších případů, které ten hype okolo nich trochu semlel, možná trochu víc. Nemyslíte si, že ta chvála velká může nějak na Adama Karabce dopadnout v negativním slova smyslu? Já ho neznám, no. Těžko říct, jak je třeba vedený odmala, jak je vychovávaný. Na druhou stranu já si myslím, že ta chvála, co na něj teď letí, je naprosto OK. Je to prostě, dá se říct, jakoby úkaz v 16 letech nastoupit také do České ligy. Ale zároveň každý soudnej musí hned jakoby druhým dechem dodat, je to prostě začátek. A to, co tady říkali kluci s tím, že na něj někdo začne hrát třeba trošku tvrději, začnou si ho víc všímat, tak já jako si neumím ani vlastně představit, že od teďka bude Adam Karabec jako všechno zvládat a bude z něj klíčový hráč Sparty. To prostě bude ještě nějakou dobu trvat, ale já myslím, že jakoby i z pohledu Sparty, na kterou se prostě poslední roky zaslouženě valí primárně kritika, tak je zase na druhou stranu jako fair říct, hele, tady mají prostě dva jako top talenty, který nikdo jiný v lize nemá. Je to jejich prostě zlato a teď je na nich, jak se o to budou starat. No. A jako co se týče teda tý otázky, tak to ukážou podle mě až další sezony. Jestli si s tím popasuje, jestli mu to nějak stoupne do hlavy. Myslím si, že co je jeho výhoda, tak má opravdu hezký příklad v tom Adamovi Hloškovi, který už je v tom díl, který mu to evidentně do hlavy nestouplo, a ten Adam Karabec si ho může vzít jako dobrý příklad. On plus na něj se ta chvála valí vlastně řekl dlouhodobě, on myslím, že od nějakých bude kolik 15, 14 let slýchal asi, jak je to obří super talent, takže já si myslím, že... A taky měl samozřejmě období měsíc, dva, kdy mu to prostě tolik nešlo, spekulovalo se, jestli hraje na svým postu, nehraje na svým postu. Tak. Takže to je normální v vývoji. Jako, prostě. Kdyby to byl nějaký kluk, který ho teďka vytáhnou z dorostu a najednou vystřelí jméno a bude kolem něho obrovský právě hype, tak myslím, že spoustu lidí by to semlelo, ale Adam Karabec je, myslím, na tohle nějakým způsobem už vlastně zvyklý a ví, že to takhle bude, protože prostě mu to bylo takhle dáno, a vrátíme se k tomu, co jsme říkali na začátek, na něm je skutečně znát, jak on má takovou tu správnou drzost, řekl bych i lehkou aroganci na tom hřišti, takže... To na aroganci bacha, to je teďka poměrně velké téma v českém fotbale. Tohle je ale pozitivní arogance. Takže v tomhle směru si myslím, že on má prostě předpoklady pro to, aby tyhle situace zvládl, na kterých třeba dalších 9 kluků z 10 skončí, tak on je prostě prototyp hráče, který
to má hol tak nastavený jako geneticky a asi i dobrou výchovou, že tohle bude ty stresové situace, řekněme i nějaký ten hype musí zvládat v klidu. Jako co jsem slyšel, tak on spíš čím hraje proti lepší kvalitě, tím víc ho to nutí předvíc dobrý výkon, že on jako opravdu mentálně je nastavený, myslím si, výborně, takže v tomhle tom bych ten problém vůbec nehledal. Tam si myslím, že on je schopný to ustát. Co jsem tak slyšel, tak i od rodičů je dobře vedený, takže myslím si, že tam jsou všechny předpoklady. Myslím, že tam je faktor Pavla Pasky, který prostě ví, jak pracovat. Taky. Tak, že, protože ty oba kluci jsou pod ním, že jo? Takže myslím, že i v jeho zájmu je, aby bylo o ně dobře postaráno. Slyšíme i z nějakých rozhovorů, nevím, jestli to třeba měli Davidovi nebo kdo, jak říkal, že mluví vlastně o nich se Spartou a chce, aby ti hráči se vlastně dostávali daleko větší prostor, tak vidíme, že on sám velice dobře ví, jak to jako v tom procesu dělání velkých hvězd světového fotbalu funguje. Sparta je třetí, bude hrát ve skupině o titul, čekají důležité zápasy. Myslíte si, že bude Adam Karabec do konce sezóny vídán v základní sestavě stále? A co příští sezóna? Já si myslím, že do konce sezóny tam úplně stabilně asi nebude v té sestavě. Tím spíš, že teď vlastně Spartu fakt čekají, jak si řekl, obrovsky důležitý zápasy a pořád je to mladý kluk. Byť jsme se tady bavili o tom, že mentálně je vyspělej, tak nemá prostě zkušenosti s hraním pod takhle obrovským tlakem. To zase taky nevíme, jako co to s ním udělá. Takže řekl bych, že spíš to bude dostávat tak jako po dávkách, že ho tam trenér Kotal bude zkoušet dávat, ale asi ne na úplně celý zápasy. Typoval bych, že většinou ani ne od začátku, že spíš bude naskakovat do hry, ale on ukázal, že tu hru jako umí ovlivnit i ve chvíli, kdy tam přijde z lavičky, což je taky u takhle mladého hráče docela dar, protože ne každý dokáže hned jako naskočit do toho tempa zápasu. A on to dokáže, vemte si, že v Karviní přišel na hřiště a dal vlastně gól asi, já nevím, jak dlouho tam byl, minutu, ani ne možná. Třetí nejmladší střelec v historii ligy. No, ale hlavně, že to dal snad jako prvním, druhým dotekem s balónem, dal hned gól, takže on nepotřebuje dlouhý čas na to, aby si na tom hřišti zvykl. Čili myslím si, že klidně může dostávat nějakou omezenou minutáž, ale i tomu prospěje a naučí se hrát těžký zápasy, zápasy pod tlakem. A co se týče toho, že jestli bude naskakovat pravidelně v příští sezóně, to hodně záleží na tom, koho v létě Sparta přivede, jakým se bude chtít vydat stylem, ale já si myslím, že jo, že tam tahle ta vize je, aby třeba ještě s Adamem Hloškem hráli vlastně pospolu, třeba teďka další ještě sezónu. Pak si myslím, že asi Adam Hložek už pravděpodobně, pokud se nestane nic nepředvídatelného, tak by mohl Spartu opustit, protože myslím si, že zájem o něj bude čím dál tím větší a čím bude víc obouchaný na této úrovni, tím ho budou ty velký kluby víc chtít. Ale teď je určitě dobře, že tam Adam Karabec má vedle sebe někoho, koho dobře zná, kdo mu pomůže a s kým si i na tom hřišti rozumí. Takže myslím si, že teď třeba příští sezóna může být pro ně dva ideální v tom, aby začali hrát pravidelně od začátku vedle sebe. Hložek Karabec, Karabec Hložek, když oba srovnáš, Tomáši, dále se to tak říci, kdo z nich má podle tebe větší předpoklad pro hvězdnou kariéru v některém z elitních klubů? Tak teď z těch posledních ohlasů by se jako mohlo zdát, že Adam Karabec, že se bavíme, že možná technicky je na tom, nebo technicky na tom asi ještě lépe, to, co si v těch zápasech jakoby dovolil individuálně, se málo kdy vidí. Ale já bych v tomhle byl ještě hodně opatrný, protože zatímco, jak jsme se bavili, Adam Karabec, do toho teďka vlítnul, neměl moc co jakoby ztratit, šel i relativně jakoby do manšaftu, který se těma výhrama dostal do určitý pohody, tak naproti tomu Adam Hložek je na té scéně delší dobu, dokázal v podstatě táhnout Spartu ve chvíli, kdy se jí nedařilo, což taky na to bych nezapomínal, to mu jakoby slouží ke cti a tím jakoby dokázal, že je i opravdu psychicky silný. Takže jsou to jiní hráči. Já si ani nemyslím, někde jsem čet teorii, že by si mohli vzájemně konkurovat. Já si to úplně nemyslím. Já osobně se divím, že se tak dlouho mluví o tom, že pro Adama Hloška je ideální post pod hrot, protože já to tak upřímně moc necítím. Já si myslím, že pro něj je buď to křídlo, kde se musí dostávat hodně do vápna,
teoreticky ten útočník, i když tam to za stojík neodehrál, nebo si ho umím představit v systému, co třeba dělá Diego Simeone, kdy tam má prostě Diego Costu a k němu někoho typu Adama Hloška, jo, a opravdu to tam jako hrnou a to. Ale nemyslím si, že to je typ podrota, který by tam měl rotovat třeba s Bořkem Dočkalem nebo právě s Adamem Karabcem. Takže v tomhle si myslím, že oni si nekonkurují, že se naopak můžou spíš doplňovat. Ale co se týče toho konkrétního srovnání, tak zatím tam podle mě není ještě moc co srovnávat, jo. Furt bych byl v tomhle ještě opatrný. Navíc vidíme ty různé scénáře fotbalové, bude taky záležet, kdo z nich a kam přestoupí, kdo je povede, že jo. Můžeme se bavit o tom, že oběma se podaří přestup a bude všechno skvěle. Vidím vlastně případ Patrika Šika o tom vypovídá, že uděláte jeden přestup, tehdy do Sampdorie, který vyšel skvěle, hrál fotbal, který mu svědčil, pak odešel do AS Říma, najednou prostě obrovský talent, který, o kterém se mluvilo v samých superlativech a zájmem velkých klubů, a najednou bůh, Patrik Šik se naprosto zasekl na rok a půl a to je tam měl vlastně štěstí, že už měl za sebou tu část té Sampdory, kde si udělal nálepku, hele, v italské lize umím dávat branky, tudíž je o něj zájem. Kdyby to třeba nebylo a šlo rovno do AS Říma, takhle by zhořel, bůh ví, kde by teďka byl, a to jsou přesně takové ty dílčí momenty, které si myslím, že pro ty kluky bude v budoucnu hodně klíčové, že třeba kdyby neplácnu. Adam Hložek přestoupil do Chelsea a najednou by lítal po hostováních, tak třeba by ho to mohlo semlít. Naopak, kdyby měl nějaký mezistupeň, a to, nebo naopak, kdyby přišel do Chelsea, Tomáš by možná, pak ti řeknu, hele, u Karabce Real Madrid dáme, no. A najednou ten trenér mu věřil, tak se zase, to jsou takové ty dílčí momenty, které se vlastně ukážou až v budoucnu, kdo ho koupí, kdo ho povede, jak ten tým bude hrát. A já, jako takhle bych řekl, oba ty kluci podle mě mají na to, aby skutečně byli jednou hvězdami světového fotbalu. Nejen českého, ale řekl bych i, že tenhle mají na to talent tenhle přesáhnout. Ale zda se to povede, takových kluků už bylo X, o kterých se takhle mluvilo. Ale pak může přijít zranění cokoliv. No a Karabec třeba bude v Realu Madrid, ta Španělsko by mu sedělo, ale bylo by to těžké. Vidíme Edegarda, že jo? Máme který... tam vysoký nároky. A tak mohl někde na lavičku. Ale ne, tak vidíš, z Norska koupili takhle Edegarda, že jo, který taky měl přesně tohle, obrovský super talent, a taky měl přechod, s tím přechodem velké problémy a teďka hostuje, ale teďka už to vypadá, že jo, konečně se chytl Sociedadu a všechno nasvědčuje tomu, že ta kariéra se nastavila správně, ale taky po tom přestupu, kdy byl v Realu Madrid, najednou se mluvilo, jak je protěžovaný, najednou ty výkony daleko zaostávaly za tím, co se čekalo, i ty prvotní zápasy z jeho strany nebylo ideální a viděli jsme, to jsou takový ten moment, kdy se to najednou zasekne a říkáte si, hele, má ten hráč vlastně takový talent a tohle vlastně se ukáže v budoucnu, kam ti kluci půjdou a jak na tom budou. Sparta má hromadu velmi kvalitních odchovanců na různých hostováních. Kromě toho už má pojištěného Matěje Polidara v Příbrami, nebo mě napadá třeba Filip Souček, který dal v neděli gol Českým Budějovicím. Myslíte si, že od té příští sezóny těch kluků budeme v sestavě Sparty vídat více? Jako ono je to samozřejmě krásný, jo? Jako škoda, že tady není Karel, tady je to vždycky takový v tomhle opatrnější. Zdravíme ho, nemusím. Já to klidně vemu za kolo. Ale, tak pak můžeš, ale jako teďka Sparta je v situaci samozřejmě, kdy nebojuje o titul, ale od příští sezóny Sparta zase bude chtít jít za tím titulem a nemůže si lajznout asi to, že najednou by postavila super mladou sestavu bez zkušených hráčů s tím, že hele, ono je to jako krásný na pohled, když vidíte 16-letýho kluka v základu, 17-letýho kluka v základu, ale pořád si myslím, že jedna strana je dávat šanci mladým, ale musí to být nějak vyvážený tím, že vedle toho budete mít zkušený kluky, kteří už něco zažili a právě dokážou třeba těm méně zkušeným předávat tu zkušenost té hře a musíte vytvořit nějaký určitý mix, takže jako pro mě, jako já jsem zastánce zabudovávání mladých a dávání šancí mladých i v situacích, které třeba k tomu úplně nevybízejí. Na druhou stranu si myslím, že pořád ten tým musí být nastavený správně a musí mít nějaký jako zdravý uvažování v tomhle, že nejde nahrnout, jak někdo to vidí, prostě všechny mladý, fortelný, plechatý a najednou ten tým postavit s průměrem, já nevím, 22, 23 let. Sparta pořád chce titul, bude chtít každou sezónu titul a tohle úplně si myslím, že by nefungovalo, nebo respektive
přišly by krize, které by ten tým zase semlely. A vlastně by to mohlo těm mladým ublížit v ten moment. No, já souhlasím. No, já si myslím, že je hrozný rozdíl mít nějaký manšaft, nějakou kostru a do ní zasazovat mladý hráče. To samozřejmě chceme, český kluby by to měly chtít, ale vidíme i třeba na příkladu Slavie, že udělat to jenom jako revoluci za jednu přípravu, nebo si říct přesně, hele, teď se nám prosadil Hložek, slibně vypadá Karabet, no tak to přece od příští sezony už ty starý vůbec nepotřebujeme. Tak to ne, takhle to nefunguje. A co si říkal, že mají jako Součka v Opavě, Polirada v Příbrami, tak si i myslím, a podle mě je to jako správná cesta, že velký český kluby, hlavně co se týče jakoby ekonomicky, tak by měli jít touhle cestou. Mít těch mladíků hodně, a jestli pak se prosadí jeden, dva a odejdou za 500 milionů, jako třeba teďka Souček do West Hamu, pokud se to teda dotáhne, tak to si myslím, že potom, jo, je to možná trošku krutý, ale ty čtyři, který se neprosadějí a skončí pak třeba na hostováních nebo se vrátí do těch Příbramí a do těch Opav a takhle, tak pro tu Spartu teoreticky to je furt výhra. Jo, jako je naivní si myslet, že každý mladý, který září v jiných klubech nebo je tam nadprůměrný, tak to dotáhne jakoby daleko. A když se podaří jeden z pěti, jeden ze sedmi, tak je to prostě pro ten klub, je to pro ten klub dobrý, no. Přesně tak, no. Jako já, no, i když se člověk vlastně podívá do zahraničí, tak nenajdete moc klubu, nebo teď mě nenapadá vůbec žádný, kde by to všechno jako stálo na mladých klucích, protože i třeba ty týmy, které jsou chválený za to, že mladým dávají šanci, jako je Dortmund, Lipsko, tak vždycky tam mají v sestavě nejenom tu střední generaci, ale řekl bych, že dokonce jsou tam i hráči, kteří ještě jsou jako i v okolo 30 a dál. Třeba za Dortmund teď pravidelně naskakoval Piščík, že jo, v základu, který mu je 34, 35, jestli se nepletu. Takže nedávno koupili Vicela, že jo. Přesně tak, no, taky už jako zkušenější hráč, starší, a myslím si, že i třeba Ajax, který dlouhodobě teda opravdu hodně sází na mladý hráče, tak vždycky tam má v té sestavě jednoho, dva, který to prostě řídějí, který opravdu mají v tom týmu stěžejní roli, takže jako představa, že by Sparta měla úplně srazit jako věk všech hráčů v základní sestavě někam třeba pod 25 let, mi přijde, že takhle to prostě fungovat nemůže. Vždycky to musíte mít jako namixovaný a musí v tom hrát nějakou roli rozum prostě, aby to nebylo za každou cenu tlačit mladý hráče a hodit to všechno na ně, protože tím je můžete i snadno zničit. Navíc v českým prostředí, respektive česká lize, která je fyzicky náročná a strašně soubojová, když to porovnáme třeba právě s Nizozemskem, kde ten fotbal je mnohem útočnější a techničtější. A tak vlastně ono tady tyhle příklady, co uvedl David, tak ono to jde krásně vidět i na Bčku Sparty, že jo? Kde by si člověk řekl, že můžou být samý mladí a vlastně nic se neděje, a přesto tam má Sparta Lukáše Váchu, kapitána, který prostě tu kabinu řídí a usměrňuje. Podepsal novou smlouvu teďka. A je podle mě pro ten tým strašně důležitý, protože tam má slovo pomáhat trenérovi a těm klukům předávat zkušenosti, že jo? Z repre, z A týmu Sparty, z velkých zápasů. I když ty výkony třeba už nejsou takové, na co on byl zvyklý, tak pořád pro ten tým je strašně cenný. A vidíme obecně, že Sparta v tomhle je jedna z nejlepších týmů vlastně v Evropě, pokud se nepletu, co se týče hráčů, kteří vlastně z nějakých dorostů přišli do profesionálního fotbalu. A myslím, že když bychom projeli i Českou ligu, tak jako Sparta v tomhle má totální dominanci, co se týče kluků, kteří prošli tím letenským systémem. Takže tohle je jako obrovský pozitivum. Já úplně nemám nadupaný ty dorosty, takže netuším, co tam je zase za jména, co, jako kdo by mohl vylítnout velice brzy. Ale myslím, že v tomhle je to skvěle nastavený a viděli jsme to i u Slavie, která si přivedla Podhradskýho, jestli se nepletu to jméno, z Jižkova. A Michal Švec ještě, tak, myslím, že tam taky je v Bčku. Že... Plzeň má zase Grajciara, že jo, který taky dřív ve Slavii hrál. To jako je vidět, že tohle jsou takový ty důkazy. To se bavíme jenom o třetí lize, kde by skutečně to nevadilo. Ale skutečně potřebujete ten jeden, dva, tři kusy úplně třeba veteránů a takhle to ideálně namixovat. Ale to, co jsi tam zmínil o Spartě, že vlastně vychovala pro ten dospělý fotbal hodně hráčů, to je pravda. Já jsem fakt ten žebříček, psal se o tom, že viděli jsme ho, že Sparta je tuším sedmá v Evropě, jako tady v tomhle. A to je teda opravdu super výsledek, že vlastně poslala do toho dospělého fotbalu víc hráčů než Barcelona, jako v tomhle tom, což mi připadá, že je skoro až neuvěřitelný. A samozřejmě bavíme se zase o jiný úrovni, nejsme ve Španělsku, není to španělská liga, kde je mnohem těžší obstát, jako hrajou českou ligu ty kluci, ale stejně ten výsledek je vynikající, takže jak tady Spartu pořád za něco tepem a prostě
pořád jí kritizujeme často, nebo řekl bych, že v naprostý většině zaslouženě za to, jak působí výkony Ačka, tak zase tohle je třeba ocenit, protože tím dělá službu pro celý český fotbal. Sparta má skvělou fotbalovou akademii, to se ocenit jistě musí. Každopádně, když to trochu otočím, zažíváme tady podle vás trochu změnu v politice managementu Sparty v tom ohledu, že dříve ti odchovanci Sparty nebyli v tom A týmu Sparty tolik vidět a prošli si akademii, ale pak skončili v jiných týmech, kdežto teď se to mění? Jako zase to může být třeba tím, že teďka se jim tam narodila vlastně silná generace, která je tak dobrá, že ty kluci musí dostat šanci, že to prostě všichni vidějí, že oni do toho Ačka už patří. Ale těžko říct, tohle je fakt jako strašně složitá otázka a nevím, jestli tady teďka dokážeme rozklíčovat úplně dokonale, ale jako z mýho pohledu fakt to může být tím, že ten talent Adama Hloška nebo Adama Karabce je tak strašně viditelný od malička. Oni tolik vyčnívali, že prostě se dlouhodobě mluvilo o tom, že rostou pro Ačko Sparty, že by tam měli dostat šanci, až když to případně nevyjde, tak jít někam na hostování. Zatímco v těch předchozích letech mám dojem, že těch talentů tam až tolik jako nebylo. Že to byli třeba kluci, kteří taky vynikali, ale možná u nich byl třeba vidět nějaký limit pro ten úplně top fotbal. Teď mě napadá třeba Matěj Půlkrab, který dával opravdu strašně moc gólů, taky dostal svoji šanci několikrát v Ačku Sparty, ale vidíte, že má třeba nějaký limit oproti Hloškovi nebo Karabcovi v tom, že třeba není tak rychlej. Není to úplně ten typ jako do moderního fotbalu. On působí trošku jako Horst Siegel, takový prostě, že najde si, nebo David Lafata, najde si prostě místo ve vápně, zakončí, dává spoustu gólů, ale ten dnešní fotbal se jako ubírá podle mě ještě trošku jiným směrem. Jako, takže si myslím, že zrovna tyhle kluci, kterým teď dorostli, tak odpovídají tomu, kam se ubírá ten světový fotbal. Že oni vlastně splňují všechny nároky toho, jak vlastně by měli vypadat moderní fotbalisti. Takže z tohohle pohledu Sparta asi usoudila, že je dobrý jim dát šanci a že můžou obstát i na té úplně nejvyšší úrovni. A já si myslím, uvidíme, jestli je to změna politiky, to teprve uvidíme, ale myslím si, že Adam Hložek mohl být i takovým jako mementem pro Spartu, protože já vím, že jako obecně v České lize, ale u Sparty obzvlášť se furt jako opakovalo jako dobrý, ale Sparta to je prostě něco jiného, to je jako tlak, že jo, a ta 17-letý kluk si s tím nemůže poradit, jako to jako není hra, pardon, to není hráč pro Spartu, jako jsem teďka nedávno na Twitteru někomu psal, jako kdo je teda vlastně hráč pro Spartu, jo? ale ne, protože opravdu, jako máme strašně moc příkladů z poslední doby, kdy hráč se někde prosadí, někde dominuje, ale ve Spartě jakoby vyhoří, jo. A u těch mladých to bylo jakoby tuplem, že jo, jako přece, když to nezvlád tenhle, který jsme koupili za velký peníze, tak to přece nemůže zvládnout mladý kluk. A Hložek ukázal, že když je opravdu někdo jako velmi talentovaný a má to v hlavě srovnaný, tak to zvládnout může. Takže může to být klidně takový jako trošku odrazový můstek pro tu Spartu v tom, že jako vidí, že ta cesta jako může fungovat. Na druhou stranu furt platí to, o čem jsme se tady bavili před chvílí, že je naivní si myslet, že takových bude tahat Sparta každý rok 2-3, to určitě ne, jsou to výjimeční talenti. A jestli to je opravdu jako změna politiky v tom, že teď začne Sparta víc využívat ten Strahov, tak to teprve uvidíme. No. Ale jako já si myslím, že jistým způsobem by se dalo říct, že tam, řekl bych, změna myšlení a jde k tomu asi bych, když tak se nad tím přemýšlel, co kluci povídali, tak bych našel takový dva body a tím prvním je Patrik Šik, odchod Patrika Šika, kterého si Sparta nechala vlastně utíct za, prostě nechala si utíct obrovský talent. Vím, že tehdy se mluvilo o tom, že on by teoreticky ve Spartě zůstal a dostal tam nějakou jako nabídku, která nebyla přijatelná pro něj. A s tímhle ohledem si myslím, že Sparta si tehdy musela říct, hele, tohle prostě byla chyba. A druhá je doba Stramaccioniho, tedy velká jako internacionalizace týmu, kdy se moc nepočítalo s tím, že by se tam odchovanci dostávali a nepovedlo se to. Takže to byly takové jako podle mě dvě rány přes prsty jistým způsobem, kdy si skutečně podle mě ti na vrchu mohli říct, hele, přeci jenom měli bychom přistupovat k tomu jinak. Ale zároveň, jak říkají kluci, to se teprve uvidí a podle mě by bylo i špatný, takový to nucený, hele, budeme tam rvát kluky ze Strahova za každou cenu. Ti kluci si to podle mě musí zasloužit tím, jak hrají.
a tím, jaký mají k tomu celkově přístup, což zrovna u Hloška s Karabcem, co se o tom povídá vlastně, nebo co jde zprávy z klubu, je skvělý. A v tomhle podle mě je to, že to je vzor pro mladý, že ta cesta je, ale zároveň to nesmí být takový to, hele, jsi mladý, tak prostě budeš hrát. To je taky špatně. Jako, jestli třeba vemte, kolik dostalo šanci od chovanců v době, kdy tam byl David Holoubek. Že tam naskakovali vlastně, ne do základní sestavy, ale v průběhu zápasu naskakovali Dudl, Mustada Nagic, Christian Friedek. A kde teď ty kluci jako jsou? No jim 20 a oni hrajou druhou ligu, některý možná ani ne. Nejsem si úplně, nebo asi většina z nich tu druhou ligu hraje. Myslím, že Dudl je ve Vlašimi, jestli se nepletu, Christian Friedek je v Hradci Králové, Mustada Nagic byl na Slovensku. Teďka je on zpátky vlastně doma na Bosně, na hostování. Jo, jo, jo. No, ale jako určitě to vypadalo v tu chvíli, kdy dostávali šanci, že by mohli být dál. Dudl byl tuším druhý nebo třetí nejmladší debutant v dresu Sparty. Jasně, nahrávala tomu ta doba, kdy prostě Sparta třeba měla, jestli se nepletu, i hodně zraněných, bylo potřeba trošku tam dávat tyhle ty mladší kluky, ale taky se o nich mluvilo, že to jsou talenti, že Sparta, že je dobře, že jim dává šanci, že na to má, že by třeba i snad měli hrát v základu, ale čas ukázal, že to tak třeba úplně není, že možná ty kluci jako v tu chvíli na to určitě ještě neměli a jestli na to někdy budou mít, to je otázka, takže... Jako určitě se s tím musí zacházet opatrně, protože ne každý je takový talent jako Adam Hložek nebo Adam Karabec a ne každý, i když ten talent má, tak to dokáže dobře ustát. Celkem by mě zajímalo teď, co zmínil z ty jména, jak v podstatě nikdo z nich, já si pamatuju přesně, jak říkal, Dudl na levém obránci, Mustada Nagic hrál a celkem mě zajímalo, kdyby David Holoubek v té sestavě nebo ve Spartě díl zůstal a respektive, kdyby Sparta byla v té době... měla ty víc zkušených kluků, kteří a ten tým by víc fungoval, kde by tyhle tři teďka byli, protože je to podle mě potom sežralo celý ten kolotoč, který se kolem ve Spartě točil a neúspěšně točil a tohle právě to, čemu se můžeme vrátit k té situaci potenciální změny někdy u Hloška a Karabce, kdy prostě potřebuješ mít to štěstí jako v ten daný moment a oni vlastně měli paradoxně chvíli štěstí, že najednou vylítli do ligy, ale pak je to opak, pak zase došlo ke změně výrazné, změně mentality k tomu, jak se bude přistupovat k tomu kádru a myslím, že tihle tři na to doplatili, ano, neukázali asi to, ten obrovský talent, co má třeba Hložek, že se okamžitě etablovali, zároveň si myslím ale, že sežral systém v tom, že kdyby ten systém byl funkční, tak možná teďka vidíme Dudla a ty všechny tři jmenované, možná trochu nějaký jiný pohoděné a jiný, třeba už by pravidelně hráli první ligu třeba i za Spartu, ale ten systém je tehdy zničil. No a teď se bavíme po 5 výhrách Sparty, tak. Ale 2 měsíce zpátky nebo v zimním období šly hlasy, jestli si Hložek chce zachránit kariéru, musí okamžitě pryč. Jo, takže ono opravdu ještě se musí jako hodně ukázat, co se týče Sparty a těch talentů a toho, jak je dokáže zapracovat a jak je dokáže využít. No a ještě tady jedno mladé jméno, které ale teď moc prostoru ve Spartě nedostávalo. Václav Drchal byl dlouhodobě zraněný, teď už je zdráv. V posledních utkáních se nedostal ani na lavičku, proti Slovácku šel dolů po 45 minutách. Jak těmhle krokům rozumíte, Tomáši? Těžko říct, protože já fakt vlastně absolutně nevím, v jaký herní formě Václav Drchal je, protože přesně jak si řekl, moc jsme ho vidět nemohli. Nevím teďka žádný, možná si David bude vědět víc, nevím nějaký jako zákusní info, jak s ním jsou třeba spokojení trenéři na tréninkách. Vím, že o něm vždycky šlo, že je to jako pracant, že nic nevypouští, ale jako fakt se to hrozně těžko hodnotí ve chvíli, kdy ho vlastně nevidíme vůbec na hřišti. To je pro každého hráče těžký a nedá se ani úplně počítat s tím, jako teď nastoupil na Slovácku. Jako ano, vsadil jsem si, že dá gol, kurz byl pěkný, ale... taky jsem hodil, je fantazí. Bylo tam 4,5. Takže to jako mi přišlo, že jako je zajímavý, ale zároveň nedalo se čekat, že jako okamžitě to jako on bude rozhodovat, nebo že bude klíčovou postavou, protože je to bez té herní praxe, to prostě nic nenahradí, to žádný trénink nenahradí a pokud by to tak mělo být v další sezóně, tak si opravdu myslím, že by pro něj bylo lepší, aby šel třeba někam hostovat, kde tu herní praxi dostane. Navíc v tomto zápase ho uvařil vlastní tým, protože Sparta v té první půlce, kterou on ještě hrál, kdy ještě Tomáš měl šanci, že mu ten tiket vyjde, tak
ty balóny na něj byly jako skutečně tristní. To bylo to ofenzivní slabota. Byla, jak říkáš, Sparta neměla za celý poločas středu na bránu a hlavně ty pasy na Drchala většinou končily úplně v high. A ani on se do té hry vlastně ani pořádně nedostal. Byly tam souboje, kdy jako bych šel někam jinam, než vlastně jeho spoluhráči čekali a těch 45 minut z jeho strany byly, řekl bych, hodně nepovedené jako celek. Řekl bych úplně, za všechno můžeš ty, ale prostě byly hodně nepovedené, což tomu hráči jako v ten moment, kdy konečně po x duelech dostane šanci a tohle se vám stane, že vás vyhodí v půlce, tak vám to nepřidá. No. Tak jako trenér Kotal má teďka asi nastavenou trošku strategii jinak, že víc věří vyšším klukům, protože Drchal je víc náběhový, ale... Jako, jak říká Tomáš, pro ně je potřeba, aby hrál po těch zraněních, skutečně hrál, takže pro ně je cesta asi někam jít hostovat, podobně jako to má třeba Lukáš Juliš nebo Matěj Plukrab teďka. Jako ono to vypadalo hrozně necitlivě, včera, že ho vystřídal už v tom poločase, po tom, co vlastně dostane první šanci po dlouhým zranění, on navíc měl ty zranění dvě krátce po sobě, takže on fakt jako si toho prošel strašně moc. A stejný. Stejný a člověk by si i řekl, jako tak, když by ho tam měl nechat ještě na ten druhý poločas, proč mu ještě nedá šanci, ale zase já jsem to pochopil, protože ten jeho výkon fakt nebyl dobrý, bylo znát, že ta pauza byla obrovská, on se k ničemu moc nedostal, bylo vidět, že mně přišlo, že i v soubojích jako to nebylo úplně třeba 100%, že logicky má ještě respekt po tom zranění trošku. A Sparta potřebovala vyhrát, no, tak trenér Kotal s tím něco udělal, stáhnul ho. Ale jako mrzí mě to vůči Drchalovi, protože myslím, že to je fakt velký talent, že ukazoval ve chvíli, kdy naskakoval do ligy, že může mít velký potenciál, ale ty zranění ho hodně přibrzdili a asi, jak říkal Tomáš, měl být někam hostovat. Myslím, že teď to bude mít ve Spartě strašně těžký a aby se v té lize obouchal trošku, jak potřebuje pravidelně hrát, takže jít do nějakého týmu, kde dostane víc šancí, je pro něj ideální varianta. Když jsme se bavili o těch starších jménech, tak jedno z nich je taky Gelor Kanga. V posledních dnech se začíná ukazovat, že by vlastně mohl ve Spartě zůstat. Tak mohl by ve Spartě zůstat, Pavle? Já si myslím, že by měl ve Spartě zůstat za mě. A bude tady, vidím, jak to máš nesně, a tady bude velice zajímavá diskuse. Kanga cast je zpátky. A jsme zpět po reklamní přestávce 30 minutové. Takhle, vlastně za to, když vidíme, jak Gelor Kanga, a nemusíme teďka tady rozebírat jeho pozitiva a negativa, ale pro mě, když srovnám Bořek Dočkal, Gelor Kanga, poslední dva zápasy, a respektive řekl bych i víc zápasů, jak ti dva nadstandardní hráči působí na ten tým a jaký mají vliv na hru, tak je to pro mě jako nebe a dudy. A když jsem viděl Bořka Dočkala, nebo Spartu v první půlce s Bořkem Dočkalem, tak Bořek Dočkal byl pro mě... totálně průměrný, dokonce bych řekl až podprůměrný hráč z té sestavy. Viděli jsme po změně stran, když přišel Gelor Kanga a i další hráč, ale i Gelor Kanga, kde pro mě pro ten střed do té doby byl hodně nevýrazný, jak on najednou té hře dal spát, najednou dal rytmus a řekl bych obecně, že na Kangovi je znát, že vlastně nějak jako si s Kotalem relativně sedl, on mu dal jasně najevo, hele, budeš sedět, když se mi nebudeš hodit do hry, třeba proti Opavě, ano, je to pořád Opava, ale tam mi třeba se mi líbila ta spolupráce, jak fungovala mezi Karabcem, který je hodně běhavý, dokázal podpořit i defenzivu, a Kangou, a řekl bych, že i v Praze už je nějakým způsobem zabydlený, v kádru je nějakým způsobem zabydlený, a tam je nějaká problematika vyšší smlouvy, že chce snad o 30% víc, a když vezmeme v potaz, že odejde Kaja, který bere obrovskou raketu, a vezmu v potaz to, co Kanga pro ten tým dělá na hřišti, tak mi to vlastně přijde naprosto v pořádku, i přesto, že chtěl odejít nějakým způsobem za lepšími financemi, tak když je ta šance, tak ho Sparta by měla podepsat, protože si myslím, že má z něho víc zisku než negativ tím, já nevím, kdo bude trénovat příští sezonu, ale pokud tam bude trenér, který ho dokáže vyhodit ze sestavy, když se mu to nehodí. Tak počítejme s tím, že to bude Václav Kotal. Kdyby to byl Václav Kotal, který mi přijde, že zatím s tímhle umí pracovat, tak pro mě by je naprosto v pořádku, když Gelor Kanga zůstane, protože v tom vidím jen více pozitiv než negativ. Tome, pojď. Máš něco? Ne, tak my jsme se naposledy bavili o Kangovi po zápase, kdy hrál pravý křídlo a působilo to spíš tak, že jako už nevíme kam s ním, tak ho někam ještě jako lupnem, ať se úplně jako odkope. Ne. Ale teď zase ty poslední zápasy, tak jako jeho individuální kvalitu jsme nikdy nespochybňovali. A pokud ho Sparta prodlouží, tak
já vlastně ve finále budu taky rád, jako takovýhleho hráče v lize, chceme a budu potom zvědavý, jak si s tím Sparta poradí právě třeba ve spojení s Bořkem Dočkalem, pokud by se to stalo. No. Jako pro mě zatím Bořek Dočkal prostě zaostává za tím, co... Já no, jednoznačně. Jako je má dlouhodobou herní absenci, naprosto to beru, ale pro mě Bořek Dočkal je teďka skoro jako lavičkový hráč skoro. Tak to myslím, že si můžeme říct úplně na rovinu. Jako měl prostě zimní přípravu, čekalo se, že v tuhle chvíli podle mě bude jinde, jako v té hře, bude mít větší vliv na hru Sparty a zatím jako zůstává vše za očekáváním. Jako já když vezmu ten zápas se Slováckem, tak je třeba v mých očích bylo strašná škoda, že Bořek Dočkal hrál a nehrál Adam Karabec desítku a Gelor Kanga pod ním, protože mě se ta, jako to záložní, jako ta řada, jak fungovala proti Opavě, velice líbila. Zajímalo by mě právě, jak by fungoval i další zápas tomhle, protože mě překvapilo, kolik Bořek Dočkal, lídr kabiny, nebo vlastně lídr týmu proti tomu Slovácku, jako kazil míčů a i strašně jednoduchých na to, že by měl být jako fakt skutečně tahoun toho celku, tak ten tým se zvedl až úplně s jinými hráči, kteří přišli. Když přišel Tetech, přišel Carlson, kteří to zrychlili, a přišel Kanga, který to zrychlil hlavně myšlenkově. Takže a z tohohle celého mě jako Bořek Dočkal jako vyplývá zatím jako... Kdybych třeba uvažoval o tom, bylo by to opačně, že Bořek Dočkal by byl v nějaké pozici, že chtěl odejít a nyní se dostal do situace, že chce prodloužit, tak třeba v jeho případě si úplně nejsem jistý, jestli bych kvůli herním vlastnostem řekl, hele, toho okamžitě prodloužit. Tam je ten faktor jako zkušenosti do kabiny, třeba pro Karabce a Hloška to může být strašně super, že tam právě Bořek Dočkal, což se vracíme k tomu tématu, nějaké zkušenosti, on v tomhle je strašně cenný, ale na hřišti pro mě zaostává za očekáváním a přijde mi, že častokrát víc jako argumentek sudímu, že něco špatně pískl, nebo že něco dělá špatně, než to, co předvede potom na hřišti. No. Ještě to mám tři jména, když jsme se do toho takhle pustili hezky. Davide, tím prvním je David Hansko, který se rozehrál do parádní formy, když teď stál kvůli kartám, ale tuším, že Fiorentina za něj chce obci asi 160 milionů korun, což je tedy mega přísné. Tak jak myslíš, že je důležité pro Letenské to jeho setrvání na Spartě? Důležitý je hodně, ale jestli teda ten hráč stojí za 160 milionů korun, což by byl český přestupový rekord, o tom úplně nejsem přesvědčený. No, jako David Hansko hraje výborně, je to fakt držák spartianský obrany, ale nevím, jestli by nedokázali za míň peněz najít třeba srovnatelného stopera, protože opravdu mi připadá teda, že za 160 milionů korun kupovat stopera je na českou ligu fakt hodně. Přesto, pokud jsem měl naposledy správné informace, tak o tom pořád Sparta uvažovala, jenom vím, že se to nějak zadrhlo, že jednu chvíli to už vypadalo snad, že by to mohlo být hodně blízko, že Sparta se nějak s Fiorentinou už jako dohadovala. Asi by tam byla nějaká sleva. O tom, že asi by tam byla nějaká sleva, to je pravda, ale dohadovali se o tom, že by to mohlo dopadnout. Teď poslední zpráva, co teda mám, tak je, že se to trošku zadrhlo, takže není jistýho vůbec nic. Ale jako co se týče toho čistě herního pohledu, tak by to Spartě určitě prospělo. Mít tam takovýhleho hráče, který je lídr, který tu obranu drží, ale jestli ten finanční aspekt tomu odpovídá, to úplně nedokážu říct. Myslím si, že fakt ty peníze, pokud by měly být v téhle hodnotě, tak je to hodně nastřelený. Ještě bych řekl, že třeba 100 milionů dobře, ten hráč mu odpovídá, navíc jde z klubu, který je v italské lize, takže samozřejmě nepustí ho zadarmo, to je jasný, ale 160 milionů je hodně. Jako já jsem, co jsem slyšel, co mám zprávy, tak jako on je pro Spartu teďka jako číslo jedna přestupový, který chce vyřešit Sparta. Ale bude to otázka, kolik za něj bude Fiorentina chtít a jestli do toho nestoupí někdo jiný, kdo tam prostě Fiorentině dá na stůl jako balík a nazdar. Jako David Hansko je pro mě prototyp moderního stopera a pokud ho Sparta koupí za větší částku, tak si myslím, že pokud bude pokračovat těch výkonech, tak na něm vydělá to, jak herně, tak myslím, že třeba za sezónu, za dvě prostě i finančně, protože on, když se rozjede, tak má potenciál skutečně dosáhnout velkých, jako velkých týmů. Ale musí ta částka nákupní být rozumná. Pro ně, vlastně pro Spartu by bylo taky skvělý, kdyby se postoupil do evropských pohárů,
ať už právě třeba z Hanskova pohledu, kdyby ho koupili, aby na něm viděli, tak i z toho, co jsme, můžeme se trošku vrátit, jsme si uvědomili, to nezaznělo v případě Adama Karabce a Adama Hloška. Pro ně oba i pro Spartu by bylo strašně důležité, aby příští sezóně se dostalo do poháru, aby ti dva, zaprvé bylo víc zápasů pro Spartu a ti dva najednou čuchli k tomu evropskému fotbalu, zejména pro Adama Hloška, který jako teďka začíná hrát ligu, že má kolik 50 zápasů cca, ale nemá vůbec evropské srovnání, zatím si neskusil, jaký je to hrát proti týmům s třeba jiným systémem hrají, jinou soutěž, jiný technický typy. A tohle pro mě je strašně důležité, aby se stalo co nejdřív ze strany Letenských. Jako řekl bych, že je povinnost, aby příští rok Sparta hrála pohár, jinak ti dva, a respektive i pro Hanska by to tím pádem stará celou smysl hrát Českou ligu, jenom je málo. Pro takhle takový talent. Ještě možná bych to teda popravil, já mám pocit, jestli se nepletu, tak ta opce je na 5 milionů euro. Což teda není, teď jsem si to tady rychle spočítal z hlavy, to neumím, ale myslím si, že je to někde okolo 135 milionů korun, takže je to o trošku míň, což nic nemění na tom, že je to pořád strašně moc peněz, a aby to pro Spartu dávalo smysl, tak bych řekl, že by se to mělo stlačit někde prostě pod tu stovku, protože jinak je to opravdu hodně peněz. Ale ještě jsem si vzpomněl, že mi psal asi 2 dny zpátky řecký novinář, jestli nevím právě, jak se tady ta kauza vyvíjí, protože Ohanská má prý velký zájem AEK Athény a chtějí jednat s Fiorentinou, takže se zajímalo o to, jestli má opci ve smlouvě, a myslím si, že tenhle zájem z Řecka, pak jsem si to někde i hledal a našel jsem jako z více zdrojů, že by to tak mělo být, teda, že se o tom opravdu mluví, takže zájemců je tam víc o něj určitě. Sparta každopádně má tu výhodu, že má předkupní právo, takže pokud se dohodne s Fiorentinou na nějaký ceně, tak by Hanska mohla získat, ale jak říkám, musí to být rozumná cena, aby se to všem stranám vyplatilo. A pak jsou tady ještě dva fotbalisté, podle informací deníku Sport by tím prvním, okolo kterého krouží Sparta, měl být David Pavelka z Turecka, a tím druhým pak případný návrat na Letnou v podobě Ladislava Krejčího, který má v Boloni naprosto tristní herní vytížení. Tak jak vy sami byste tyhle akvizice chápali? Krejčí si myslím, že pro Spartu by byl asi cenný zisk. Oni ho přeučili na beka v Itálii. Tak, že jako takhle, že by šel využívat v tomhle smyslu, plus hrál v Itálii, nebo moc nehrál, ale působil v Itálii, hrál v reprezentaci, mohl by zase předávat těm mladým klukům nějaké zkušenosti a mohl by být taková ta střední generace, navíc je to kovaný Sparťan. A to křídlo se, myslím, že pro Spartu by bylo cenný posílit. U Davida Pavelky samozřejmě schopnosti jsou jedna strana, pak tady máme dlouhodobé zranění, plus pořád vidím, že když vidím, koho Sparta zmiňoval, Součka, která si přivedla Součka, je tam pořád ve hře Fortelný, ten střed je dost našlapaný a nejsem si úplně jistý, že Sparta potřebuje Davida Pavelku. Myšlenost toho, když se podívám, kdo tam všechno je. Takže já osobně bych třeba volil jenom Ladislava Krejčího, a ne Davida Pavelku. A není to nic proti Davidu Pavelkovi, ale prostě mi přijde, že Sparta ho tolik nepotřebuje na tu pozici, respektive by na to mohli dojet jiní hráči, kteří si myslím, že by mají před sebou jako světlou budoucnost. No a oba dva jsou to kvalitní hráči, ale je to zase taková ta cesta velká neznámá. Jo, Láďa Krejčí, že jo, teď prostě strašně jako dlouho vlastně nehraje. David Pavelka z Turecka, přesně jak říkal Pavel, na pozici, kde hráčů má Sparta relativně dost, přijdou nějaký nový, nevím, no, já bych k tomu byl jako skeptický z pohledu jako Sparty. Já taky, no. A hlavně teda mám dojem, že Láďa Krejčí pro mě to prostě není levej obránce. Jako já ho na téhle pozici nevidím. A zase mi to přijde, že Sparta se jako pouští do něčeho, co by nemusela. Jako proč přeučovat hráče, který je prostě levý křídlo od malička, hraje tam celou kariéru vlastně, tak proč jako s ním počítat na levýho obránce? Já vím, že to v Boloni párkrát hrál, ale není to hotovej levej back a už je mu 28 let, nebo 27, nechci se plíst, je to 9-2. A jako představa, že si zvykne na to a že bude 100% levej obránce a bude tam Spartě odvádět cenné služby, mi přijde trošku zcestná. No. Já to takhle prostě nevidím a myslím si, že na levém křídle by tam určitě mohl najít využití, že by to pro Spartu mohl být zajímavý hráč za předpokladu, že
že prostě se trošku zahejbe s tou sestavou, že hráči třeba jako Adam Hložek si najdou prostě místo, buď že bude hrát Adam Hložek vpravo, a nebo bude hrát prostě vepředu a Láďa Krejčí bude nalevo. Jako nějak by se s tím určitě zahejbat dalo, ale na levém obránci si ho prostě představit nedovedu. Jako připadá mi to, že to není správná varianta, není to cesta, kterou by Sparta měla jít. Ale jako levý křídlo, proč ne? David Pavelka, to už tady bylo řečený. Já myslím, že to je super fotbalista. I třeba v nároďáku bylo znát, že tomu hodně pomohl, když hrál. V některých zápasech byl vynikající, trenér Šilhavý na něj hodně spolíhá, protože se dobře znají. Ale taky si nemyslím, že v tuhle chvíli je to hráč pro Spartu, která má ve středu pole vyloženě nabito. To prostě bude záležet na té situaci ohledně Kangy, jestli zůstane. Bude záležet na tom, jak se bude dál jevit Bořek Dočkal a co vlastně zamýšlejí s Karabcem, na jaký pozici by měl hrát, ale bavili jsme se o hráčích na hostování, který mají, o Filipu Součkovi, je tam Láďa Krejčí na tuhle tu pozici, takže... Michal Sáček. Michal Sáček, do toho Michal Trávník, který zatím ve Spartě vůbec nevyužil ten potenciál, který podle mě má, jako myslím si, že to je hráč, který má na mnohem víc, než zatím ukázal na Letný, takže těch hráčů do středu pole mají hrozně moc a David Pavelka, je mu 29 let, nevím, jestli je tohle správná cesta, kudy se vydat. Pro mě plus, já bych čekal, že třeba Láďa Krejčí ještě půjde zkusit zahraničí, ne, nevrátí se hnedka do Česka, protože když to vezmeme, on odešel do Sparty do Boloni a je to velké zklamání, ale pořád věk má na to, aby se někde ještě prosadil, takže přišlo by mi to jako takový ten klasický český scénář, který už jsme zažili několikrát, Česko, zahraničí, zklamání, tak okamžitě zase domů. A... Což ale třeba v případě Josefa Hušbauera vyšlo. V případě Josefa Hušbauera vyšlo, máš pravdu. Ale pak je otázka, jako z českého pohledu to vyšlo, ale z nějaké jako zahraniční kariéry to úplně asi nebylo tak, jak se předpokládalo. Já si myslím, že Ladislav Krejčí pořád nějakým tím typem hráče, který by se mohl prosadit v zahraničí, je. Takže... Jako takhle, přiznejme si, že když se teď v 28 vrátí do České ligy, tak už asi do zahraničí, do top klubu nebo do top soutěže už nepůjde, protože ty kluby prostě nekupují hráče, kterým je 29, 30, to už jako v drtivý většině se tohle neděje. Takže on si to musí sám rozmyslet, pokud ho Sparta chce a pokud on chce do Sparty, tak je to dobře, ale myslím si, že musí vidět to, že už třeba do italské ligy nebo do Bundesligy už podle mě potom nemá šanci přestoupit. Navíc nálepkou toho, že v Česku se prosadíš, ale v zahraničí v podstatě vyhoříš. A jako tam je pozitivu u Ládi Krejčího, je, že se nevzdal, že mohl, už to zamohlo si zabolit několikrát, ale bojuje dál. Ale bohužel jako zatím Boloni mu pšenka nekvete, no, takže buď bych zvažoval jako změnu angažma zahraničí nebo od Sparta, ale počítat s tím, že už to zahraničí potom nebude fungovat, no, nejspíš. Dáme si ještě dvě otázky k tomuto tématu na závěr. V týdnu ve středu na obrazovce ČT Sport čeká Spartu duel s Plzní v semifinále poháru. Jak důležitý, Pavle, ten duel pro Spartu je a má větší šanci než v tom úvodním vzájemném utkání, kdy prohráli 1-2? Tak začal bych druhou otázku. Jako větší šanci má, protože vidíme, že Sparta se, neřekl bych, že ty výkony jsou obrovsky rozdílné. Vidíme, že třeba proti Slovácku první půlka nebyla vůbec dobrá, proti Karviné první půlka nebyla vůbec dobrá, ale Sparta dokáže vyhrávat ty zápasy, což je strašně důležité a myslím, že jí to velice psychicky nějak posílilo, i co se týče nějaké kabiny a pohody. Bod číslo 1, Plzeň je pro mě pořád jasným favoritem, a na tom se nic nezměnilo a pro mě je to předčasné finále poháru, který a Plzeň má podle mě výhodu v tom, zatímco Plzeň je druhá, pořád má nějakou vidinu titulu, tak pro Spartu je to naprosto klíčový zápas, který když prohraje, tak to bude velký zklamání. Jako co se ze Sparty jdou zprávy, tak pro ně je pohár jako cíl číslo 1 úplně, protože tam vede cesta do Evropy, jednodušší možná než teďka v lize. A, takže jako pro Spartu to bude strašně těžké. Hraje doma, nebo no, takže nejsou fanoušci, ale jako zase domácí prostředí. Pořád si myslím, že Plzeň je favoritem toho zápasu, dokonce bych si řekl, pokud to trenér Gula nějakým způsobem nepřekope, což si pořád myslím, že spíš ne, protože nemá ke Slávi tak blízko zatím, aby to bylo úplně počítal s tím, že Slávi dožene, tak pořád... Hlavně má Plzeň o víkendu doma Jablonec, to jakoby není podle mě zápas, na který by se vyloženě museli šetřit. Takže se vším respektem k Jablonci, prostě to tak teďka je to možná... Jakoby teoreticky, když se mu tu nadstavbu, tak doma Jablonec,
je možná pro Plzeň papírově nejlehčí zápas, jo? Protože venkovní zápasy bude mít Liberec, Ostrava, Slavie. Čili, tak teď jsem se o to zamotal. Ostrava, Slavie, že jo, venkovní. No. A doma Liberec, Jablonec, Spartu. No. Takže jako myslím si, že prostě pro ně ta vidina toho, že můžou vyhrát pohár a ještě i útočit na Slavii, tam je. A vzdát se toho by byl podle mě jako nesmysl, no. Ale na co se těšit, jako, ale kdybych si měl teďka tipnout, jak říkal Tomáš, dát si něco na tiket, tak si dám, že postoupí Plzeň. Zatím, i když má teďka Sparta tu sérii, tak když vidím Plzeň, jaký hraje pohodě a formě, tak pořád je to pro mě favorit. A sáskarský je Sparta favoritem. Tak fakt? To fakt? Tam asi někdo něco tuší, ale já prostě furt věřím, že ne, že to tak není, jako, a prostě přišlo by mi to i z pohledu Plzně, jako opravdu jako hloupost, oni prostě mají šanci na titul tak v poháru, může to být první titul pod Adriánem Gulou a nemyslím si, že by kvůli tomu pak neměli jakoby zvládnout tu nadstavbu. No. Prestiž poháru je taky už za poslední roky trošku někde jinde, než bývala dřív, takže jako zahodit pohárem, protože máš nejistý vlastně boj o titul, kdyby třeba mělo na Slávy Plzeň v současnosti bod 2, tak ještě si řeknou, OK, ten pohár, ta liga je skutečně blízko, takže jako OK, ale pořád je tam ta díra 6 bodů, je, že? Ono, no. Takže no. Jako pořád je k poháru mnohem blíž než k ligovému a, titulu. A samozřejmě, pokud pošetří 2-3 hráče, OK, proto má Plzeň široký kádr, že jo? To nemusí být žádný vlastně jako oslabení ve finále. Ale pokud by měla tu sestavu celou překopat a dát opravdu klíčovým hráčům třeba úplně volno, tak to by mě jako z pohledu fotbalového fanouška zklamalo hodně. Já bych dokonce řekl, že jsme viděli teďka na Olomouci, že Aleš Čermák nehrál vlastně základu. Že tohle byl signál toho, že Plzeň bude v plné síle, nebo respektive téměř plné síle, že neposadíte Aleše Čermáka teďka o víkendu, neposadíte ho přece i ve středu, aby měl takhle dlouhý herní výpadek. Takže já čekám, jako, že Plzeň do toho půjde v plné, Sparta to taky v plné, protože pro ně je to úplně zápas číslo 1. A to uvidíme, no, ale jako kdybych si měl tipnout, tak to bude Plzeň, kdo půjde dál. No. No a poslední věc, dá podle vás Adam Karabec ještě v téhle sezóně nějaký gól za Ačko Sparty? Já si tipnu, že ne. Já si, dost bude mít jednu asistenci, ale gól už ne. Zase řekni minuta, zápas. Proti Jablonci, hele. Proti Jablonci 67. minuta přihraje Tetehovi a ten dá k tyči, právě k tyči. Já jsem chtěl říct taky, že ne, no, tak asi bych měl říct ano, aby to bylo taky trošku vyváženější tady, ale ne, tak to je fakt věštění, nevíme, ale vzhledem k tomu, jak jsem mluvil o tom, že si myslím, že dostane míň těch příležitostí v základní sestavě, tak řeknu taky, že ne. No a živo bylo v Opavě, která před závěrečním kolem základní části odvolala trenéra Jiřího Balcárka a nově tým vede jako hlavní kouč Radoslav Kováč, který hned při premiéře na lavice zaznamenal výhru. Pavle, první otázka, bylo pro tebe to odvolání Balcárka nějakým překvapením a bylo to pochopitelné? Tak pochopitelné asi ano, nebo respektive trenér Balcárek za celou dobu v Opavě měl dvě výhry a Opava v poslední době byla skutečně tristní, nedařilo se jí jak herně, tak no zejména herně. Když to vezmeme, i to herní pojetí nebo ten projev nebyl žádný slavný a ten tým nějakým způsobem neměl progres, takže jako bylo vidět, že Opava se rozhodla zkusit ten tým probrat nějakým šokem, když viděla, jaká situace se stala v Příbrami, že se Příbram zvedla pod Pavlem Horvátem a Opava zkusila taky takovou léčbu šokem, což první zápas, je to pořád první zápas, ale což nějak zafungovalo. Uvidíme, jak to bude dál. Každopádně z pohledu nějaké snahy o to tu sezónu ještě zachránit směrem alespoň k baráži, to pro mě byl pochopitelný krok. Já nevím, že snad jsem i slyšel, že kabina úplně nebyla za trenérem v poslední době, takže, ale to úplně by kecal, teďka si nejsem jistý, jestli to bylo v tomhle případě, ale něco takového jsem možná zaslechl. Takže jako pochopitelný asi krok z pohledu Opavy, která pokud má zájem v první lize zůstat. Nemělo to Tomáši přijít ještě dřív, než až po 29. kole? Tak teď jako po bitvě asi můžeme říct, že to dřív mohlo přijít. Na druhou stranu to je jakoby těžký říct. Já si spíš myslím, že se v Opavě počítalo s tím, že se
takhle sezona dojede a pak se to bude řešit, ale naopak se to dostalo do takové fáze, že přesně jak říkal Pavel, tak si prostě vyhodnotili, hele, není na co čekat, nemáme tou změnou vlastně co ztratit a zkusíme to tím šokem, tím, že hned se vlastně deklarovalo, že Kováč zůstane trenérem, i kdyby se sestoupilo, tak je jasný, že to není jenom nějaký jakoby řešení na pár zápasů, což je samozřejmě i pro něj lepší pozice v tom, že teď ti hráči mají motivaci mu v těch zbylých zápasech ukázat, že s nimi může pro další sezonu počítat. Takže si myslím, že i tenhle ten psychologický efekt tam může být, než vlastně pod trenérem, kde už byli v nějaký dece, už asi bylo i třeba těžký ten tým nějakým způsobem motivovat, tak tohle je vlastně taková ta jakoby nejjednodušší motivace prostě přivíz novýho trenéra a víme, že to často zafunguje, takže z tohohle pohledu si myslím, že to je z pohledu Opavy logický krok, jestli sáhli i dobře po trenérském jménu, tak to se teprve uvidí, ale chápu to. Radek Kováč má obrovské zkušenosti jako hráč, pak zkušenosti sbíral i jako asistent kouče ve Spartě. Přesto překvapila tě, Davida, tahle volba u Radka Kováče, který vlastně dosud žádný tým nevedl? To mě určitě překvapilo. To jsem vůbec nečekal, že ještě v téhle situaci, kdy klub vlastně hraje o udržení, tak vsadí na neoskoušený jméno, na člověka, který vlastně jako hlavní trenér nikde ještě nebyl. Je to zajímavá volba. Jako Radek Kováč, jak já ho znám, tak je to takovej prostě hecíř, je to člověk, který dokáže asi tu kabinu zbláznit, tak zřejmě sázejí na tohleto, na tenhle ten prvek, protože přiznejme si, že se to ani o moc víc teď vymyslet nedá. Teď se asi nějaký jako překotný taktický změny nebo učení nového stylu nedají čekat, protože na to prostě není čas v té rozjetý sezóně. Takže sáhli po člověku, který má velký jméno, má velký hráčský renomé a sázejí na to, že dokáže tu kabinu vybláznit a že ty hráči za ním půjdou, tak třeba to bude správný rozhodnutí. Jako překvapila mě tím Opava určitě. Čekal jsem, že vsadí na trenéra, který je usazený v regionu, což Radek Kováč taky není, byť teda pochází z Moravy, tak je to člověk, který dlouhodobě, pokud se nepletu, žije v Praze, má tady zázemí, takže možná tohleto bude i zajímavý z jeho pohledu, jak to bude řešit, jestli bude dojíždět, nebo jestli se tam přestěhuje. Má tady manželku, děti, no. Je to zvláštní volba, ale neříkám, že musí být špatná. Klidně se Opavě může vyplatit. Jako mě upřímně bylo hodně překvapivých ohlasů, třeba pojmenování Pavla Horváta do situace Příbrami, ale tam pro mě byly argumenty takové ty, vedl už nějaký tým jako nebo hlavní trenér, ať už byl v Plzni, nebo byl Sokolovský. Ale jako, když jsem slyšel Radka Kováče jako hlavní trenér Opavy, tak jako hledal jsem vlastně důvody, proč. A jako vlastně mě celkem mě zajímalo, proč. Jako proč, jaký jako důvody Opava měla k tomu, aby jako hlavního trenéra jmenovala Radoslava Kováče. A teď to nemyslím nějak špatně k Radoslavu Kováčovi, ale... Teď jsem tě řekl. Jo, já to tak fakt cítím, že to je vyloženě jako co největší šok. Jako. Přivíst někoho úplně z jiného prostředí právě. A který... Ale jak tě napadne, víš co, jak tě napadne Radoslav Kováč, no, nikdy netrénoval. Jasně. Já jako beru všechny ty argumenty, hecíř, všechno, ale... Zase byl ve Spartě pod pěti trenérama, tam, to, tam jako... se to musel hodně naučit. No. To byla škola všech různých stylů. Když ale jako víš co, zajímá... Stramačonyho. No, až... Stramačony šťastný. Jak tak sedíš jako v tom ten management a řekneš si, hele, Radoslav Kováč. Jako bych tak seděl a říká, myslím, proč? Jako, přesně jak říkal, zázemí nemá ke klubu žádný osobní vztah. A ty bys tam rád viděl třeba Pavla Tobiáše. Jako. Ne, jako, France bych tam poslal, ten má tata. Ne, jako nenapadá mě vlastně jiný jméno, jako, nebo takhle bych ti nevysadil nějaký jméno, který je ideální pro Opavu, navíc který trenér úplně chce jít do týmu, který není nějaký jako kvalitativně extrémní, není tam mnoho peněz. Mně hrozí druhá. Tak, přesně tak. Ale to si spíš, a nemyslím to ani negativně, jako fakt zkrátku Kováčovi, mě prostě zaujalo jako to jeho jmenování bez toho, aniž by nikdy vedl nějaký tým v téhle situaci, která je pro Opavu velice kritická. No, tak... Mně napadá hláška z oblíbeného seriálu Hospoda. Měl čas. Byl momentálně volný. Je to možný, hele, je to možný. A jako první zápas pod ním jako v pořádku. Že jo? Jako viděli jsme Opavu živější, aktivnější, pohyblivější, dobře presující. Přičemž ten tým tomu fakt, jestli se tady máme bavit o nějakém hecu a namotivování té kabiny, tak z tohohle pohledu
se to povedlo jako na jedničku s jezdičkou, ale trenér Balcárek taky první zápas na lavice Opavy vyhrál, takže pořád bych byl hodně opatrný, navíc Opavu teďka čekají už zápasy jenom proti rivalům boji o udržení, takže jsem zvědavý, jak tady Kováč zvládne. Každopádně, jestli se mluvilo o tom, že Příbram zariskovala Pavlem Horvátem, tak když to srovnám s Radkem Kováčem, tak to Příbram byla úplně jako bez jakéhokoliv rizika, protože ale třeba se ukáže, Radek Kováč je trenerský jako super talent a Opavu zachrání. No. Když se ještě v krátkosti podíváme na to utkání s Českými Budějovicemi, které Opava vyhrála 2-0, tak tam padla červená karta pro Jiřího Kladrubského. Viděli jste to jako faul na červenou kartu? Sudí to, jako já, tam těch záběrů nebylo, když jsem se na to díval, nebylo tolik, abych dokázal říct, jestli to bylo tak silné zatažení, ale vlastně chápu z pohledu rozhodčího, když jestli cítil tak, že ten hráč rozhodně mohl jít sám, tudíž jeho stáhl k zemi, je červená karta. Já ale jsem úplně z těch záběrů nebyl schopný rozklíčovat, zda ho tak lapil za tu ruku nebo nikoliv. Rozhodčí asi to posoudili tak, nebo určitě tak posoudili. A jako takhle, asi jsem si neřekl v ten moment, když jsem to viděl, neřekl jsem si, hele, to je absurdní. Jako, vypadalo to, že tam tu ruku prostě měl pod tou rukou a stáhlo, takže za takhle podmínek asi červená. No. Otázka na všechny, jako vždy, zvedne podleváč Radoslav Kováč. Podleváč. Podleváč Radoslav Kováč. Ale zarýmoval zpěkně, kamarád. Slam poetry. Opavu. Co znamená zvedne? Že ji zachrání? Tak řekněme. Tak já myslím, že se Opava v lize zachrání. Já si to myslím taky. Možná až v baráži, tak. Ale teda pravděpodobně až v baráži, protože nečekám, že by vyskočili až tak vysoko, ale udržej se. Jsem tak na hraně. Já, když řekli dva, no, tak já řeknu, že ne. Já si myslím, že Opava půjde 16 a dolů. V kolikátý minutě? Řekneš, v kolikátým kole spíš, ne? Ne, Opava je super, že dokázala teďka vyhrát, protože bude mít Příbram doma. Nevýhoda pro Opavu je, že to nebude mít plný stadion, a to, která, což by byla obrovská výhoda pro ten klub, protože ten skutečně fanoušci mu dělají část výkonu a na tohle si myslím, že Opava teďka v současnosti trpí, ale... Tak zase část fanoušků už tam bude. Část, jo, ale jako... Zase při stadionu Opavy jako není, jako když budou 4 000 v Edenu, je že vlastně jo? Pravda, že teďka už budeš moc mít těch 2,5 táců. Jestli se nepletu výhledově, tak jo, jako tohle se, jako takhle, dal bych, abych nebyl furt ano, tak bych dal 55%, bude 16. Ať jsem trochu mimo, pak budu bitej, až bude nějaká 14. Ještě mimo téma, když jsme u fanoušku, musím se zastavit u momentu, který se odehrál v utkání Olomouc z Plzeň, kdy část olomouckých fanoušků čelena Jean-Davida Bogila. Sigma pak vydala vyjádření v tom smyslu, že ty fanoušky, kteří toto způsobili, našla, že je vyvedla ze stadionu. Co říkáte na to, že se v roce 2020 ještě stále tohle v nejvyšší české soutěži děje? No, tak pár idiotů se najde všude a já myslím, že ani není potřeba jim jakoby věnovat nějakou větší pozornost. No, to tak prostě je, asi to bude vždycky, ať bude rok jakýkoliv, tak... Pár blbců se prostě někde najde, ono jich opravdu muselo být málo, že jo, to mohli, jakoby já jsem to viděl z těch záběrů, něco, tohle to mohli být třeba dva lidi klidně, jo, a je to slyšet, že jo, na prázdném stadionu, ale... A ono to máš jako takhle, to ne, ale ono to je všude, to není jenom v Česku, to je problém Anglie, Itálie, prostě já bych řekl všech lík světa, vždycky tam najdeš tyhle, jako bez mozky. A ona o kotli Sigmy se tohle by the way, tak jako říká, že tam úplně někteří nejsou příznivci černochů a dalších ras. A tohle jako dokud nebude k tomuhle nějaký tvrdší postihy, ale Anglie, když tě tohle vidí, tak máš do konce života zákaz, tak se tohle prostě bude opakovat. A abych to odlehčil, pobavilo mě, jak Jean-David Bogel nahrál to video z toho momentu a jak si nahrával tu obrazovku, na konci mu vyskočil, že tam má like na Tinderu. Tak to jsem neviděl. To jsem neviděl, to jsem hodně přišel. Bylo, má očividně zaplacený Golden Tinder, takže a přišel mu like, takže aspoň tomu snad udělal radost, když to odlehčím, jo. A jen se na to tak koukal, říkal, ty jo, dobrý, to si mohl aspoň vystřívat. Ale jinak jako samozřejmě je to strašný, ale tak, jak říkal Tomáš, já zase
jsou to jedinci, bohužel. Ne, nebylo to, že bys tam skandoval celý ten kotel, bych řekl. Takže jako zase bych neházel úplně všechny do jednoho pytle, ale tohle prostě jsou jako slabý myšlení, no nevím. No. My, co už jsme Tinder museli smazat, tak tiše závidíme. David by chtěl taky like, když tak ho pošlete. Aspoň... Už, už nemůžu. No. Musíš pod jedným jménem se pojmenit, jo. Třeba Tomáš. Zkusím. No a jelikož skončila základní část ligy, tak je čas si taky trochu zhodnotit tu jarní část sezóny, tak pojďme dotazníkovým stylem na všechny. První otázka, kdo byl podle vás nejlepší tým jara? Já no, ale to asi vezmu. To asi tak to mě. Vezmi, tak začni. Plzeň pro mě. Jako když vezmu herní stránku, řekl bych i progres oproti podzimu, i to, jak, že prostě, jak se trenéru Gulovi rychle povedlo ten tým zvednout, tak pro mě jako tým jara je rozhodně Plzeň. Když odečtu ten zápas, který se nepovedl třeba na Slávy, nebyl tak dominantní, jak se čekalo, nebo neviděli jsme Plzeň tak skvělou, jak si někteří mysleli, tak pro mě jako rozhodně Plzeň. Jo, já taky dávám Plzeň, už jenom z pohledu 10 zápasů, 9 výher, 1 remíza. Ne vždy to byla suverénní jízda, vzpomínám třeba zápas v Jablonci, kdy Jablonec opravdu spálil spoustu tutovek, už si zmínil zápas na Slávě, kde asi Slávě měla vyhrát, ale ten progres tam byl velký, většinou hrála Plzeň, hezký fotbal a ty výsledky mluví asi za vše. Ty tam máš pak otázku největší překvapení ještě. Ano, je to tak? Tak dobrý, tak řeknu taky Plzeň. Nejlepší tým taky Plzeň. No a rovnou můžeme jít na největší překvapení. Jo, tak to, tam musím říct Bohemku, protože teda takhle, překvapení. Já, jestli si to pamatujete, když jsme tady měli typovat před startem jara, kdo se posune a takhle do hry o Evropu, tak jsem tam říkal Bohemku a všichni, fakt jo, se zbláznil. No, David si pamatuje. Pro mě to překvapení není, ale ne, jako tohle, až, že hráli až takhle, to pro mě teda překvapení je, to jsem fakt nečekal. A překvapilo mě, jak trenér Klusáček to dokázal zvednout. I mě překvapily výkony některých hráčů v čele třeba s Matějem Půlkrabem, kde jsem si říkal, že bude potřebovat čas a on to tam začal sypat. Takže překvapení asi jasně Bohemka. Jednoznačně Bohemka. A jenom bych ještě zmínil jeden tým, a oni to teď trošku podělali v těch posledních třech kolech, ale jako ocenil bych Liberec a trenéra Hovtycha, protože prostě tým, který tradičně přichází o nejlepší hráče, v zimě mám na poslední chvíli vemou nejlepšího střelce Musu. A stejně zase jsou ve hře o třetí místo, jsou tam vepředu, jako nikdo se na zápas s nima vlastně netěší, tak to je pro mě vlastně jako takový dlouhodobý překvapení, jak to vlastně Liberec dlouhodobě zvládá. Ale to myslím, že jako no, k tomu není co potřeba dodávat, přesně to, co kluci říkali. Je tam pro vás nějaký hráč, kterému byste dali ocenění jako nejlepší hráč jara? To je celkem, jsme se o tom bavili s Tomášem už před podcastem, že tam není takový ten jasný hráč, který by nebo nepřišel mě na první dobrou hráč, který by tě vystřelil hned, aby si řekl, jo, ten Válel jako blázen. Takže já to nechám Tomášovi, protože bych mu vyžral to jméno, co si plánuje říct. No je to tak, tak já jenom navážu, ale kdybych měl teda říct jedno jméno, tak řeknu Jean-David Bogel a to jednak z pohledu toho, že hrál opravdu dobře, dal góly, pomohl tím Plzni. K tomu ještě jako opravdu mě překvapil tím, jak jakoby na tom hřišti působí, že to není jenom hráč do vápna, ale že se umí zapojit i do těch kombinací, i to dokáže odmakat. A je tam veliký kontrast oproti tomu, na podzim bude hraných 44 minut, v zimě na odchodu, nakonec zůstal a najednou jako klíčový hráč a střelec Plzně. Takže kdybych měl říct jedno jméno, tak řeknu Jean-Davida Bogela. A možná ještě jako čistě statisticky by určitě zasloužil zmínit Ondřej Kolář vzhledem k počtu těch nul, protože to je opravdu obdivuhodný. A samozřejmě je to vizitka celý obrany a celý defenzivní práce Slávy, ale 10 inkasovaných gólů za 30 kol a x velký počet nul, tak to je taky na klobouk. Pak jsou takový ti hráči, což třeba Matěj Plukrab, který začal hrát skvěle, že v Bohemce, jsou takový ti kluci, kteří by se jako dali vyzdvihnout, ale
těžko pak jako, když vezmeme zpátky třeba rok nebo podzim, po podzimu by se to podle mě hledalo s nás, než je v současnosti, protože třeba Gyalor Kanga, který měl rozjetý jako na střelecký rekord, nebo ne na střelecký rekord, ale měl na skvělý čísla v tomhle směru, tak taky, že párkrát se dělal na lavičce, některé zápasy mu nepovedly, takže třeba by se dal zmínit i Aleš Čermák, že jo, který přes, zase ten spíš ke kontrastu toho, jak se mu dařilo, respektive nedařilo pod Pavlem Vrbou na podzim a jak najednou ožil, dokáže dávat góly, je strašně důležitý pro tu hru a rotaci zálohy v Plzni. To jako je to potřeba vázat ten týmu, kterým se daří a to je to, co jsme zmínili. No. Jako v Plzni by se dal říct skoro každý, no. Ale já jsem chtěl říct taky to Ondru Koláře, protože to je jako 20-0 nebo 21 už vlastně. 21-0, to je neuvěřitelný, to je neskutečný výkon, nevím kolik jich má za jaro přesně, ale měl tam i zápasy, kdy Slávy podržel, kdy na něj to šlo třeba málo a on prostě se vším si poradil, takže klobouk dolů. Jako ono je Ondra Kolář, respektive ta razítko jako hráče jara pro mě je takový, jakože by dostal tu ocenění, ale v rámci celé obrany, protože Slávě dostat 10 gólů za celou sezonu, to je jako naprostej bizár v pozitivním slova smyslu. Jako z 30 zápasů dostanete 10 gólů, to už je velký počin. A myslím, že právě velká část jde za Ondřejem Kolářem, nejenom třeba kvůli zákrokům, ale tomu, jak tu defenzivu jako diriguje a tím, jak pracuje nohami. Díky tomu Slávě často může hrát rychleji a může hrát ten fotbal, co chce hrát. Takže kluci se o tom můžou nějak podělit, o tu podcastovou cenu jarní sezóny. Největší zklamání jara. Tak pro mě je to Olomouc. Asi ve finále Olomouc, jako adeptů by tam bylo víc, včetně třeba Teplic, který si teď teda hodně pomohli tou výhrou nad Příbramí, ale když mám vybrat jeden tým, tak řeknu Olomouc a to z pohledu toho, že nelíbí se mi ten jejich fotbal, jak jakoby hrajou, není to ani tak, že by to měli jako podpořený výsledkama, takže nakonec skončili, že jo, ve spodní skupině. A ještě tam mám dva faktory. Jeden, to je teda spíš ještě podzimní, ale furt tak nějak jako Olomouc, furt tam nějak mám jako v hlavě to fiasko ohledně Václava Pilaře, to jako prostě podle mě do týmového sportu nepatří. A teď naopak nejčerstvější věc, a to je včerejší sestava proti Plzni, což je pro mě prostě zklamání, kdy deklarujete, že se chcete do poslední chvíle rvát o šanci na vlastně poháry přes ligu, na prostřední skupinu a pak to vlastně jakoby zahodíte. Jasně, jo, jako prohrál se 1-0, nikdo jim to asi nebude vyloženě vyčítat, ale já v tom prostě vidím to, že to vlastně vzdali ten boj a to pro mě jako není sympatický. Olomouc se nabízí, já jsem chtěl říct ty Teplice, ale včera si to opravdu trošku vylepšili, no, ale já furt v Teplicích nějak moc nechápu vlastně, s jakýma cílema tam ten fotbal dělají, jaký mají ambice, o co jim jde, jestli jim stačí hrát někde prostě, dejme tomu horším průměru ligy, to jsou pro mě takový nečitelný ambice a je to tým, který dlouhodobě mě jako moc nebaví tím, jak hraje, tím, jak se prezentuje. Včera to byla výjimka asi. A já bych se neopakoval a jak jsi říkal, Levry, že z podcastu říkal, že Bohemka vylítne, tak já jsem tehdy říkal, že tenhle tým půjde dolů a bude velice rád, když, tak je pamatuju to Boleslav, která se jako se stala úplně děsivým týmem, jako nechci tam, ne, tohle zní možná silně to slovo, ale šla extrémně dolů a ta hřiště není výrazná, nějak jako teďka ten tým není zajímavý a z toho, na co jsme byli zvyklí, alespoň držet se nahoře, tak teďka Boleslav je pro mě jako v tomhle velký špatný. A jak ono se to, říkám, dalo se to čekat po těch velkých odchodech, ale ten výprask poradní splták a ten herní projev je prostě tristní a já jsem zvědavý. A vlastně jako prohrála i s Olomoucí. Tak, jo. No, takže já se jako na Boleslav jsem třeba zvědavý, teďka nečekám vůbec, že zvládne ten první, nebo respektive čekám, že skončí hnedka v tom prvním dvoji utkání té skupiny o Evropskou ligu, té prostřední a jsem zvědavý, co bude v příští sezóně, protože Boleslav potřebuje silně posílit, jinak a což vlastně nebude vůbec pro Boleslav easy, vzhledem k tomu, že koronavirové jako problematika, Škodovka vlastně teďka neměla, musela jako, že jo, zastavit výrobu, takže tohle si myslím, že ovlivní finanční stránku Boleslavy, takže jako na Boleslavi vlastně vůbec nezávidím to řešení, jako ať už dojezd téhle sezony, tak už ani a příští.
Mistrem po základní části se stala Slavia, do první šestky se dostala ještě druhá Plzeň, třetí Sparta, čtvrtý Jablonec, pátý Liberec a šestá Ostrava. Je to stejné složení jako loni, jenom Liberec a Baník si místa prohodili. Tak je to podle vás pro ligu dobře, že se ta špička nemění? Tak, no takhle, já bych řekl, že jo, protože vždycky je dobrý, když máš etablovaný týmy a víš, že třeba i pro pohár, že jo, že si to neustále nelítá jak na gumě a máš nějakou ustálenou špičku, protože obecně vidíme to, že pokud máš tu špičku třeba moc širokou, tak potom ty týmy se jim tolik ani nedaří právě v konkurenci těch, řekněme, evropských soupeřů, kde je ta špička etablovanější a ty týmy jsou díl pospolu. To, že ti třeba jednu sezonu pro jeden tým vylítne, druhou propadne, je signál jenom toho, že rozprodal kádr a něco takového, takže jako v tomhle směru je to podle mě dobře. Na druhou stranu vidíme, že rozdíl mezi třetím a nějakým devátým místem byl dlouho jako nějakých 5 bodů, což jako vlastně paradoxně mě překvapuje, že se ta šestka zůstala totožná jako loni, no. A vlastně na jedno zklamání jsem vlastně, teď jsem si vzpomněl, čekal jsem víc od Budějovic. Jako potom podzimu, tak vlastně se tak nějak zadrhli a už to nebylo vůbec ono ani co se herní stránky týče. Teď jsem si vzpomněl u té šestky, že jsem vlastně čekal, že Budějovice se tam možná vecpou. Ale byl to nováček. No. Myslíte, že se to ještě nějak bude měnit? To pořadí po nadstavbě. Měnit? Nevím, já bych řekl, že bude velký boj o to třetí místo. To, že se tam teďka Sparta dostala, tak to pro ní je určitě cíl. Je ráda, že tam je, ale myslím si, že bude mít velkou honičku, aby to třetí místo udržela, protože ty odstupy tam vůbec nejsou velký a myslím si, že tohle bude ještě drama. Co se týče pořadí na prvních dvou místech, tak já nevěřím tomu, že by Plzeň ještě Slavii předehnala, nemyslím si to. Řekl bych, že tam už to takhle zůstane, ale o třetí místo bude určitě rvačka. Já si taky myslím, že Slavii to udrží a bylo by to pro mě obrovský překvapení, kdyby ne. Na druhou stranu vidíme, že Slavie má do pohody daleko, že vlastně ten výkon proti Plzni byl trošku mimo teďka ten standard, možná i tím, že Plzeň prostě hrála proti Slavii fotbal a Slavie mohla hrát tak, na co má. Zatímco proti těm autobusům, když ji někdo postaví, hraje víc defenzivně, tak Slavie teďka není silná, zejména v hlavě. Viděli jsme to proti Baníku, viděli jsme to teďka proti Zlínu a bude strašně, jako pro mě bude strašně klíčové, nebo jak zvládne teďka duel v Ostravě, protože to je takový, myslím, že na Fedenu je to teďka trochu strašák po té poslední zkušenosti a tam třeba ztratí nějaký bod. Plzeň je pro mě jako v téhle pozici mnohem rozjetější a strašně se těším na ten další vzájemný duel, jako jestli se Viktoria z toho zkušenosti s Edenu nějakým způsobem poučí. Každopádně ta nadstavba tento rok podle mě bude velice zajímavá, pokud to nějakým způsobem se nerozhodne hnedka na start. Podle mě teď Slávy hodně hraje do karet ten týden volna. Ten tým to vyloženě potřeboval, protože opravdu má momentálně, nebo je to momentálně úzký kádr a trenéři nebo realizační tým Slávy už mnohokrát ukázali, že oni s těma hráčima pracovat umějí velmi dobře, jak po stránce fotbalové, tak po stránce psychické. A teď na to neměli v podstatě vůbec čas, že jo? Takže oni to bylo vidět na Jindřichu Trpišovském, jak si opravdu oddech po té včerejší výhře. Myslím si, že i z pohledu nějakého jako schození tlaku, jako říkal, že to vlastně byl dobrý výkon, což si třeba úplně nemyslím, ale myslím si, že teď oni se na to jako dokážou dobře připravit. Bude teda velká otázka, jak na tom bude Ondřej Kůdela, protože to je samozřejmě klíčový hráč a pokud by on ještě z toho vypadl, tak může mít Slávě opravdu veliký problémy, ale kdybych si měl tipnout, tak jsem na tom stejně jako David, že pořadí na prvních dvou místech zůstane a o to třetí se strhne jako velmi zajímavý boj. Asi nejmíň jakoby favorizuju Baník teda, který má malinký manko a je taky jako ve velký herní nepohodě. Tak tam si myslím, že ten to bude mít těžký, ale Liberec, Jablonec a Sparta se o tom jako asi dost slušně porvou. No. Jako já bych si osobně tipl na Spartu, protože i s ohledem na to, v jaký jako neformě je Jablonec taky, který mu se přestalo dařit, a Liberec je takový jako jednou jo, jednou ne. A i s tím ohledem, jak zmínil jsi Tomáši, že podařilo se mu zacelit po té zimě ty odchody, ale stejně si myslím, že tam jsou určitý rezervy. Tak si myslím, že Sparta to taky dá to třetí místo. Mě vlastně nejvíc na tom zajímá, jak bude vypadat nadstavba z pohledu kvality těch zápasů, protože teď mi připadá, že se začíná hrozně projevovat ta únava, to, jak hráli vlastně
já vždycky nevím, jestli říká dva nebo tři zápasy v týdnu, protože je to ten rytmus, jako kdy hrajete neděle, neděle něco neděle, nebo sobota, protože to se tam měnilo. Ale každopádně těch zápasů je mnohem víc, než ty týmy jsou zvyklí, většina z nich, a myslím, že se to strašně začíná projevovat. A opravdu jako ta kvalita šla dolů i třeba oproti těm prvním zápasům po té koronapauze, kdy jsem si říkal, že je to vlastně docela koukatelný i bez těch lidí, je to hezký fotbal. A teď to poslední kolo mi přišlo, že se na to koukalo. Jako viděl jsem několik zápasů jako jenom v sestřihu, něco jsem si pouštěl potom zpětně ze záznamu a jako přišlo mi, že to prostě úplně koukatelný nebylo. Pak tu máme prostřední část, ve které jsou České Budějovice, Bohemka, Slovácko a Mladá Boleslav. Tak kdo je podle vás favoritem na postup do play-off? Ve finále, nebo dá se říct finále, tady, no, finále téhle části budou Budějovice a pak si úplně nejsem jistý. Bohemka je rozjetá, ale jako Slovácko je takový pro mě jako nevyzpytatelný tým, který dokáže překvapit. Tak, takže jako myslím, že to bude duel. Jako ne, takhle bych to řekl, z té čtveřice nemám žádného favorita. Typl bych, jako může to, mám favorita, který nepostoupí, což je Boleslav. Ale, ale tento, z té trojice si myslím, že může uspět kdokoliv. I z pohledu, jako v největší formě je Bohemka, ale jestli to dokáže prodat, je to specifický už model, že jo, máš playoff, není to už jako ligová soutěž. A pak bude duel vlastně z vrchu tabulky. Já bych favorizoval vítěze duelu Bohemka-Slovácko. Já řeknu jako rovnou by. Slovácko, si myslím. Ty očekal jsem od tebe Bohemku. To už je. už překvapili tím, že postoupili takhle do té prostřední skupiny, tak už to necháme. No a poslední věc o záchranu. Budou hrát Olomouc, Teplice, Zlín, Karvina, Opava a Příbram. Tak kdo podle vás půjde dolů a kdo si zahraje baráž? No tak přece jenom, i když to pod Pavlem Horvátem vypadalo na určité zmrtvých stání, tak je pro mě pořád v fotokách favoritem na ten přímý sestup Příbram. S tím, že myslím si, že Opava se tomu vyhne jako maximálně těsně, takže z toho mi vychází baráž. No a pak to asi bude dost duel mezi Zlínem a Karvinou, protože Teplice, pokud se nepletu, tam mají 4bodový náskok na Zlín. A nepletu se, protože jsem se podíval do mobilu. Aby to vlastně vypadalo. Ale takže to si myslím, že přece jenom už nějaký jako polštář. Takže si myslím, že to bude boj o tu další baráž Karviná Zlín. Ale každopádně, jak se občas snažím sledovat i trošku druhou ligu, tak pořád jak Karviná Zlín, tak i ta Opava, pokud by tam měla zapadnout do té baráže, tak stejně pro mě budou favoriti na udržení se v té soutěži. Tak no, jako jak jsem říkal, šel jsem proti klukům Opava, tam prostě padne, jeden z nich padne, tam jako ten rozdíly budou skutečně malé, pak čekám, že možná že do té baráže by možná bych čekal víc Zlín než Karvinou, ale jak říkal Tomáš, no, to, když se podíváme dolů do druhé ligy, tak buď bude vyhrát, zatím má naběhnuto na přímý postup Pardubice, ale i když to bych vzal Pardubice, Brno, teďka je tam a vezmu dál Jihlava, Žižkov, Dukla, Hradec, ať už by se toto na tu pozici baráže dostal dokoliv, tak jako skutečně si myslím, že ligáči tenhle rok budou skutečně velcí favoriti. A jelikož ani Brno, co jsem teďka viděl, brněnské derby na vlastní oči, tak ten tým není dostatečně silný na to. Možná jako náhoda je blbec, ale jako každopádně, i kdyby Brno postoupil, tak musí udělat velké změny jako v sestavě, protože ten tým určitě není prvoligový. A třeba si myslím, že i loni měl větší šanci než tenhle rok. Já to vezmu rychle, protože už slovy klasika přetékáme do basketbalu. Tak řeknu, že do baráže půjdou Zlín a Opava a sestoupí Příbram. A jak říkal Pavel, tak taky věřím oběma těm ligovým klubům v baráži, protože ve druhé lize tak kvalitní týmy asi nevidím v tuhle chvíli. Tak jo, tak to je z dnešního Football Focus podcastu všechno. Davide, Tomáši a Pavle, moc krát díky za vaše komentáře, glosy a postřehy. Díky taky za pozvání. Děkuji, Mondři. A díky taky vám, že nás posloucháte. S dalším dílem tu budeme opět příští týden. Nezapomeňte, že nás najdete na webech footballfocus.cz, chtsport.cz a všechny díly Football Focus podcastu jsou taky na Spotify, Soundcloudu, v iTunes a na YouTube. Tak se mějte hezky.